Na co mám jít já? Já bych vzal médium je možná, protože jako ono furt říká 10 až 15 minut, no tak okay. Pršet půjde, no. No a tak Ondra, Kapr, Mrázek a Mikuš budou mít vlastně zastávku zdarma. Vezmu taky médiumy, sice bojetý už trochu, ale vezmu. Pozor, Mrázek, prosím. Mrázek zvolil žlutě značené pneumatiky znova, tak Mrázek gamblí a vsází teda na hodně zajímavou věc, a to na další safety car, protože on určitě bude muset do boxu ještě jednou. A tohle bude hodně pomalý restart. Ne, Vojtalovi restarty. Jedem. A máme to tady. Adam Špaček ale zamířil do boxu, proč by to dělal? Takže máme restartováno. A tohle si myslím takový restart, že nečekal vůbec nikdo. Ale Mráze se teď nachází v šanci zaútočit na Ondru Kapra díky své výhodě pneumatik. Matěj Mikuš mu ale bude dýchat okamžitě na záda. Mrázkova strategie bude zřejmě taková, že by se chtěl dostat před Kapra a potom doufat v nějaký ten safety car. O pozor, Kaprovi ale uletěl přední křídlo a tohle byl nádherný manévr zachycený kamerou od Tomáše Mrázka po vněšku předjetý Ondra Kapr, který zřejmě bude muset do boxu, což by bylo velké, Kapr má damage případ. Velké plus pro Tomáše Mrázka, který se tak posune na druhé místo a může jít nahánět Adama Vojtelu na Ferrari. Prší. Já zůstávám ještě. A je tomu tak, dámy a pánové, Adam Vojtala míří do boxu a Mrázek se tedy posouvá do vedení. Ono prší, dámy a pánové, ono se to stalo, ono nám začíná pršet, takže proto Mrázek šel ještě na ty médiumky. Tomáš Mrázek, rosnička z Brna, předpověděla počasí v Singapuru, tak to je neskutečné. No, tak radar McLarenu byl opět velice přesný a teď už jenom čekat na ten správný moment. Mám jít do boxu nebo ne? Já nevím. Jako furt to je zjistitelný na těch pneumatikách. Já si půjdu. Tak já ještě jdu jedno kolo. Dobře. Pokuš. Vrba to zkouší okamžitě. Vrba hned přezouvá na intermediálky. A uvidíme, jak to bude vypadat po jednom kole. Už to klouže. Myslím, že tohle kolo je to pravý. Já už musím. Ten spray už tam je a Mrázek nám vyjíždí trošku mimo trať, takže zdá se, že intermediálky teďka už budou hodná volba. Řekněme, jestli jdou i ostatní. A je tomu tak, Mrázek míří do boxu, ale Matěj Mikuš ještě ne. Mikuš zůstává od rama vlastně. Teď je to hodně mokrý. Je. Nice. Tohle kolo získáme miliardu času. Takže efektivně je to McLaren 1-2 v tento moment. Vlak jede, Mikuš pokračuje. No tak to nevím, Mrázek už tam začíná stahovat. Mikuš pokračuje, zdá se mi to. Tak, to je dobrý. Teďka už je to ale velmi neřiditelné. No a Matěj Mikuš teďka zřejmě udělal velikánskou strategickou chybu. A podívejte se na to, Tomáš Mrázek už předjel všechny lidi, co teď zajeli do boxu. Já jsem pomalej. Ten déšť už je velmi intenzivní. Pořád bys předěl toho vlacha a pancivu. A on je rychlejší než já. Oba v boxech už. Přijmi na vedení, vlach bude druhý třetí. No a co Ondra vlach? Jeden je těsně za Mrázkem. Pič, co se děje? Co se děje? Nevím, mám úplně posraný zadní pneumatiky, total. S vlachem ti nepomůžu. Matěj Mikuš se přibližuje, pozor vlach, teďka tam musel Mrázek udělat nějakou obrovskou chybu. A tak vlach už je ve velmi těsné blízkosti, máme šestko dokonce a Mrázek to na čele nebude mít vůbec jednoduché. Kamil Radvanský nám bourá na trati, je safety car. Tak to je obrovská škoda, ale obrovská šance pro McLareny. Opět jim to štěstí hraje do karet. Tohle je jenom přechodná část.
Zajímavé. Mrázek to malem nevychytal. A připravte se, dámy a pánové, toto bude jízda. 3, 2, 1, teď. A jdeme na to, restart velké ceny Singapuru je právě tady, vyjíždíme do 30. kola velké ceny. A vypadá to, že Mrázek má mezi sebou dobrou mezeru na Ondru Vlacha. Vyjíždíme do prvního sektoru, Mrázek si udržel vedení, uvidíme, jestli přijde nějaká změna v pořadí. Ondra Vlach zatím nenachází žádný recept na útok. Máme tady 31. kolo, Mrázek si přebírá nejrychlejší kolo velké ceny. Teď už je to o tom dovést to do konce. Je to nejrychlejší druhý sektor. Stejně jako jeho vzor Sebastian Vettel. Tomáš Mrázek vítězí ve velké ceně Singapuru. A bere si titul Lva Singapuru. Hezky to má. Let's go! Krása. Oh yes, ty vole! Lion of Singapore, guys! Let's go, baby!